Dobrý den, hledáte bydlení kousek od Mělníka? Ráda bych vám představila krásnou novostavbu rodinného domu v Jelenici. Pojďte se se mnou podívat. Kolaudace domu proběhla v roce 2009. Velkorysá dispozice 6+KK nabízí vzdušnou kuchyň s jídelním koutem, propojenou s obývacím pokojem se vstupem na venkovní terasu. Na podlahách se nacházejí nadstandardní dubové parkety, ve stejném dekoru jsou i interiérové masivní dveře, které byly zhotovené na zakázku. Dále se zde nachází prostorná koupelna s rohovou vanou, toaletou a bidetem. V patře je další koupelna se sprchovým koutem. Dále ložnice. Otevřená pracovna, a dva samostatné dětské pokoje. Udržovaný pozemek se vzrostlou zelení o velikosti 1250 m2 se nachází v klidné okrajové části obce Jelenice, která je vzdálena 5 km od města Mělníka. Jedná se o rozvíjející se obec s výstavbou nových rodinných domů. Na pozemku se nachází dětský koutek, venkovní terasa s posezením, bazén, krytá pergola s venkovním krbem a kuchyňským koutem. Na velice pěkné zahradě s travním porostem a vzrostlými keři je rozveden zavlažovací systém, který je napojen na vrtanou studnu. Jestli hledáte klidné bydlení pro svou rodinu, zavolejte mi, ráda se s vámi domluvím na prohlídce a na vlastní oči můžete pak ocenit přednosti této jedinečné nabídky.